samoobslužný servis jízdních kol. Provozovatel římskokatolická farnost Štěchovice. Podívejte, já myslím, že tady se opravuje duše. Ale ne všechno má duši. Já mám ráda krásné věci a pro mě krásná věc je věc stará, která má svůj příběh, ke které jsem musela něco udělat, aby jsem ji získala, aby jsem se pak o ní mohla s láskou starat. A já mám tady tohleto autíčko. Je to Volvo, podívejte. Úplně ho miluju. Já vám ukážu i motor. Jestli to otevřu jednou rukou. Výborně. Podívejte, jak už je to starý motor. Ale funguje. No, koupila jsem ho za 30 tisíc. Dalších 100 tisíc jsem už do něj dala, ale podívejte se. To prostě ty moderní auta už nemají. Vidíte? Vidíte toho ducha? No to je nádhera, ten náš kostel. Tak teď zkusíme vylíst po lešení. Já vůbec nevím, kudy se tam jde, ale... Kudy se tam jde? Tudy. Víte, já jsem tak přemýšlela o tom vlastně, proč se opravujou staré věci, proč prostě si nepořídíme nový a nejsme spokojení, bylo by to levnější, že jo, bez práce, ale já myslím, že snad možná každý máte něco, co máte rád a co je pro vás tak cenný, že když se to rozbije, tak to chcete opravit a protože tam je vaše energie, jsou tam vaše vzpomínky, je tam váš život vlastně a to samý tak nějak cítím, že to je u nás tady v kostele, protože kolik lidí už tady sedělo, kolik lidí se tady modlilo. Je to moc krásný, když se sedneme a zažíváme to ticho, naladíme se třeba na naší maminku nebo babičku, co jsem chodila. Ještě to jde nahoru asi. Bojím, abych nespadla. Tak. Přece jsem vylezla. Je, to je člověk jak v nebi. Podívejte. A tady je krásně vidět ten Kristus, já vám ho ukážu.
bychom se mohli pomodlit. Otče náš, jen si na nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Amen. Zdravas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty jsi mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Víte, já mám starý auto. Je to Volvo 240 a mám ho strašně ráda, protože má pro mě v sobě toho ducha. Je už skoro 30 let starý a prostě úplně jsme souzněli. Tak já myslím, že mít rád staré, krásné věci je moc důležité a mít rád svůj kostel, vracet se do něj a třeba přispět na opravu, aby jsme ho zachovali i pro naše děti.